Poslední dobou se opravdu dějou zázraky a teda není úplně zázrakem, že se tady dneska nacházíme a že vám můžeme popřát krásný den a poděkovat, že jste se přišli podívat na český broadcast finále LEC, ale je zázrak, jaký týmy budeme komentovat, nebo no zázrakem by se to možná dalo nazvat. Je to tak, protože na začátku splitu bylo to, že Vitality, super tým, velký hype samozřejmě kolem Fnatic, kteří si taky sebrali plno silných kousků do té své sestavy, ani jeden z těch týmů neuvidíme. Rogue, ti prošli Winners Bracketem, už připravení je finále, no a včera se rozhodovalo, jestli to budou právě Fnatic nebo G2 Esports. No a jak teda G2 jako zatopili týmu Fnatic? 3-0, zatím ten lower bracket run od G2 9-0 a asi milé rádi by dokončili na těch 12-0, protože to by bylo něco, to by se psala historie, kdyby G2 dneska dali další čistý sweep. Vy, co jste včera přišli fandit Márovi Brázdu, rodákovi z Brna, tak bohužel jste asi trošku stejně nalomení z toho, jestli máte radost nebo nemáte radost, stejně jako my, protože já rád vidím tady tyhle ty epický comebacky a nádech G2, který vždycky přináší pozitivní energii. Klaps je znovu Klaps, Jankos s early agresivníma junglerama dominuje na mapě, celý tým G2 Esports hraje v neskutečné pohodině a vypadá to prostě dobře a je to zábava sledovat. To je všechno fajn. Bohužel nemáme českýho zástupce ve finále LEC, ani Matyáš, ani vlastně Marato nezvládli. Co si budem, a mohli jsme fandit sice ještě Neonovi, ale tam upřímně ty očekávání nebyly možná zas tak velký, nebo vidíš to jinak? Já si myslím, že v jaké formě pak byly G2, tak pak bylo asi docela jasný, že Misfits jako ještě tak některé ty výhry, jako ty comebacky, co vytáhli, tak díky tomu se ještě urvaly ty playoffs, ale jakmile se potkají právě s nějakou na to sestavu, jako jsou G2 Esports, tak Misfits úplně neměli šanci, takže tady bohužel naši vlastně zástupci, ať už Karzy z Vitality, samozřejmě stejně jako Patrik, ten byl blízko k tomu, aby aspoň postoupil dál. Tam to byl ten bratrovažený souboj mezi Excel Vitality, ale bohužel žádný z našich zástupců to nedotáhl do toho finálového dne a do toho finále jarního splitu LEC. Měli jsme tady krásný úvod od Quickshota a pořádně jako pořádný hype z toho studia. Máme samozřejmě fanoušky, což nás velice těší, protože to má tu přidanou atmosféru, ať už na hráče to může být mít vliv pozitivní nebo negativní, tak my jako komentátoři nebo vy jako diváci, tak vždycky to skandování, ať už G2 Esports, který o tom bude asi trošku víc, anebo je skandování pro Team Rogue, tak to je něco, co my rozhodně oceníme. A jdeme rovnou do draftu. Úvodní mapy. My opět grand finále. Rogue začnou na blue side, G2 Esports na red side. Rogue ti šli z toho upper bracketu, takže ti se rozhodovali volbu strany do té první hry. Pak samozřejmě tým, co vždycky prohraje, tak si určuje, na které straně bude hrát. A Rogue vůbec neváhají a rovnou first pickují Aphelia. Jak se nám ta meta změnila, když předtím každý z týmu spolíhá to, že si veme Jinx, má to velký range, dával to outskill, tak najednou čím dál tím častěji vidíme, že prostě ten Aphelios, na něho je ta priorita trošku vyšší a plno týmu si radši veme to Aphelia a nevadím, když oponenti na to odpoví s tou Jinx. Je pravda, že first pick a hry, sice na red side, ale stále to nazývejme first pickem, je něco, co nás už úplně nešokuje a Ahry se stále drží na předních příčkách, ať už solo queue nebo kompetitivně jako ceněný pick. My jsme dokonce tady tenhle ten herní nádech s tou Ahry mohli cítit i od Entropic, kteří potom trošku přehodnotili a začali hrát zas. Možná měli zůstat u té Ahry, protože vidíme, že evropský týmy v té finálové fázi v tom furt pokračují a minimálně G2 na základě toho dokázali včera vlastně Rumble pomáhat. Já se raduju. Já už budu šťastný po celý zbytek dne. Nevím, je to odávné o Rumble. Je to jeden z šampionů, kterého už nám ukázal odávné tenhle split. Zatím tam nevidím úplně jako důvod, jak by ten Rumble seděl, ať už do té kompozice týmu Rogue, a nebo že by byl přímo nějak extrémně dobrý proti Daftu G2. Na jednu stranu mohl by to být takeaway, protože nechceš, aby G2 měli Jarvana a Rumble, ale to není jako, že by G2 nějak pravidelně hráli Rumble a G2 nehrál ještě tohle šampiona. Takže já budu ještě čekat, čím Rogue doplní toho Rumble, protože to je šampion, který potřebuje nějaký setup do team fightu ideálně. Mít třeba toho Jarvana, který ho ale už zvolili oponenti, nebo samozřejmě nějaký CC support jako Nautilus, to Rumble vyhovuje. A zároveň samozřejmě je to piknutý nejspíš i kvůli tomu, že Rogue tady potřeboval nějakou AP top lanera, vzhledem k tomu, že budou hrát AD junglera. A pak už by se jim horko těžko hledal ten AD damage a zároveň chtěli se zahrát Lushna na midlane, což je opět šampion, který šel hodně do popředí, dostal nějaký buffy a je to i zrovna jeden z šampionů, kterého Larsen velice často historicky hrál. No a další šampion, který se nám tak postupně prodral
Domety je Miss Fortune, kterou taky jednu dobu se hrála neskutečně často, teďka občas vídáme i ty buildy na Liandry, takže i flexibilitu má Miss Fortune, co se týká těch buildů, a já mám Miss Fortune velice rád, protože za mě je to dost nedoceněný pick a pořád její silná lane phase a bullet time, to je prostě ultimátka, která vždycky v té hře něco udělá. Výhoda Miss Fortune je kromě toho, že teda může jít cestou ability power i AD damage, ale AD damage tam vždycky bude převládat, tak je především to, že vlastně jsi to nakousil, že to poškození přijde vždycky. Stejně tak jako další hrdina, který má poškození víceméně vždycky, je Tryndamere. Mm-hmm. Pro Broken Blade a BB nám ukáže split pushující metu. A už jenom pro tohle máme rádi G2, protože ten draft je prostě zábavný. Včera jsme viděli Fnatic zkoušet odolávat skrze Gangplanky, Victory Jinx, takový, nebo Aphelia, takový ty late game scalující, teamfightící champy. Jsme na Rogue versus G2 duelu a máme tady Lushna, Rumbla a hry s Tryndamerem z MF, jízda, která bude chtít hodit Wombo Combo společně s Katalismem do Jarvana, nebo respektive od Jarvana. Tohle to je velká jazda. No to každopádně ještě je Loki na Zinza, což je šampion, který nám šel trošku pryč z mety, ale pořád po všech těch jungle banech, který tam jsou, tak až tam už toho nezbývá zase tak moc a proto tedy se Rogue vrací na tenhle pick. Samozřejmě Tryndamere bude hodně dobrou odpovědí do Rumbla, protože ti to otevírá velkou win kondici skrz ten split push. Jako Rumble není úplně šampion, co potom, jakmile Tryndamere nabere nějaký damage, tak může toho Tryndamere nějak ubránit. Prostě Tryndamere tě divene a Tryndamere bude vyhledávat ty jedna vedničky. Nakonec Rakan nepůjde pro Rogue, když tam chvilku byl pro ně Havard, ti radši preferovali Leonu a G2 ti se zvolí Rakana, takže dvě kompozice, kde máme plno explozivních matchupů. V podstatě každá linka. Na každou linku může směřovat gank, ať už od Malaranga nebo od Jankose. Jankos má early game gangující junglera. A když Jinzao není úplně jako ten prototyp early game junglera, tak pořád to funguje v podstatě stejně. Můžeš být aktivní na mapě, můžeš pomáhat svým lanerům. No teďka otázka, jako kam se který tým vydá, protože tady je těch možností nespočet. Rumble Tryndamere, explozivní matchup. Early game může získat výhodu pro Rumble, když se tam nic nestane, to bude vyhovat Tryndamerovi. Lucian a hry, tak to jsou prostě dvě mobilní keríčka, který samozřejmě budou chtít dostroumovat, ale tam je možnost gangu a samozřejmě botlane. Takže explozivní drafty a jde vidět, že oba týmy prostě chcou hrát tu proaktivní hru a nechcou nechávat svým oponentům nic zadarmo. Kdyby si měl vybrat jeden team comp, který to bude? Já půjdu pro G2, protože... jako i když já hraju hrozně často teďka Rumble v solo queue, úplně se ho nejvíc užívám. Je dobrý. Mně to vychází. Dobře. Jako není nějak extrémně silný, ale já hraju First Strike, nehraju zony, full AP, Rabadon, Magi, každou hru. Je to paráda. Já si to užívám. Je to champ, se kterým má nejvíc winrate, takže jako mně to funguje, ale je to hodně specifický. Šéf na grillu, rozumím. Jo. Ne, za Rumble. Grovačka velká zábava, ale i když tuhle hru jsem samozřejmě nadšenej, že uvidíme odvámného znovu na Rumblovi, tak ten Rumble mě tady úplně tak perfektně nesedí. Musíš žát proti tomu Tryndamerovi ve fightech. Tvůj nejlepší cíl je Miss Fortune, což je nepříjemný, že jo, když Miss Fortune dá bullet time, ty tam můžeš poslat ten Equalizer, a jinak je tam mobilní Ahri, je tam mobilní Rakan, je tam mobilní Jarvan, který ho ani nechceš ultit, takže tohle není úplně taková ta hra, kdy si řekneš, že Rumble jako tady bude mít úplně úžasný ultimátky, tady spíš šlo o to, aby Rogue měli ten magic damage a ten Rumble byl jejich go-to pick, což dovolilo, což nenutilo Rogue jít do magic damage picku v jungle. Takže za mě půjdu pro G2. Já řeknu, že G2 zahnou tu první hru, ten draft mě přijde takový celistvější. A já půjdu pro G2 s tebou. Vy nám samozřejmě do chatu dejte vědět, teďka výjimečně ne komu fandíte, ale G draft se vám líbí víc. Klidně můžete k tomu napsat svoje analytické názory, proč, přeci jenom konec konců. Však jsme Češi a Slováci, jsme národy plný trenérů. Ve všech oblastech, ve sportu, ve sportu, tak nám to vysvětlete. Já jsem pro G2, líbí se mi, že jsou tam odpovědi v podstatě na všechno, co Rogue mají. Zin je za mě pořád velmi dobrý jungler, ale je po nerfech, to je tvrdý fakt. A pokud na midlane nebude žádný velký problém s Lucianem, tak tam může chybět i docela nějaký jako point click crowd control. Je tam Leona, která přidá fakt hodně CC a to je OK, ale ta je na botu a nebude úplně součástí těch soubojů na vrchní straně mapy. Zin je omezený rangem a teďka i sustainabilitou.
těch nerfech, který dostal Rumble, je čistý slow, Lucian nemá nic. Jako chytit tu Ahri najednou, zastavit toho Tryndaméra, když nemáš vyloženě žádný stun, jenom knock-up po třech basic atacích, to je prostě, a jak ho bude nahánět, když má Ghosta, rozumíš? Já prostě nevidím, jak by mohli zastavit Tryndiáka, dokud tam nebude Leona. Leona samozřejmě má takovou tu srandarunu, která způsobí, že se nikdo v okolí 60 km nebude hejbat na 20 vteřin, ale to nemusí úplně nutně stačit. Budeme sledovat taky bedlivě nejenom to, co se bude dít s Tryndamérem, což je champion, kterýho máme všichni strašně rádi a proti kterýmu všichni strašně rádi hrajem. Můžu potvrdit jako top laner. No, já bohužel taky i jako midlaner, jako to je na tom to nejhorší. Vyberem se. No, ale mě bude hodně zajímat specificky botlane. Včera jsme o ní s Davidem hodně mluvili. Opravdu hodně jsme se věnovali dvojici Flakett a Targamas. Zhodli jsme se na tom, že totálně outperformovala a soupeřící botlinku a že vlastně ta dvojice hráčů, od kterých byla nejmenší očekávání, tak jich možná splňují úplně nejvíc. A najednou vlastně vidíme tým, který funguje, úplně každý jeden hráč tam funguje skvěle, ale upřímně Broken Blade, dobře, teď hraje Tryndamera, uvidíme, jak to bude, ale dělá si tam něco to svoje, jako jak je potřeba pro tým. Sem tam si dá v jednavé trojice double kill třeba za Orna, jako taková klasika. To jsme včera viděli. Ale je to hlavně botlane a midlane, který se podle mě vytáhli nejvíc, který začali strašně dobře performovat v posledních dnech a týdnech. Je to strašně cítit a já mám obrovský respekt k tomu, jak kluci z botlinky, obzvláště, protože Caps to už je hvězda, ale kluci z botlinky se zvládli vlastně zžít s tím týmem, působí to na mě velmi dobře. Já naprosto souhlasím, protože i Caps měl takový pomalejší nástup do toho splitu a u Flakett a Targamas se dalo čekat, že ještě než se tohle je naplešování Charmel, to bude First Blood pro G2. No a tohle je Claps. Charm Flash od Electrocute Ahri, která měla poslední stack na Corrupting Potion, ten ještě tikal, no a v ten moment bylo jasný, že Jankos najde svoje kombo. Absolutně žádná šance pro Larsena tohle zvládnout přežít. Nestihl flashnout, ale zkusil ten Pursuit hodit alespoň z toho Charmu pryč, to už nestih teda. Byla vidět dost rychlá reakce od Larsena, ale ten Charm Flash moc jako vyflashovat ani zareagovat na něj jinak nejde. No. Je to dost těžký. A tohle jsme přesně viděli včera. Jankos, který hraje kolem midu, včera to bylo samozřejmě trápení našeho Mary Humanoida, neustálými gengy, hlavně takhle v early game samozřejmě jako má Jarvana, což je nám jasný, že ty early gengy tam budou padat, no a je velice důležitý pro G2, že ten game byl úspěšný. Ještě samozřejmě Jankos jako good guy jungler nechal kill Capsovi, aby se dal ten lázit, měl ten first blood, ty goldy navíc a tohle Ahri. Teda se vrátila na linku na level 4 s pene botičkama, takže nejenom plno magic penetrace do early game, to je jako 18 magic pene, ty botky dávají hrozně moc a do toho je moonspeed, který ti může pomoct na těch roamech, tedy je slušná šance, že Caps pak může to udělat dost, nicméně pořád vidíme, že Lucian je dost lane dominantní šampion a skrz ten push i ten poke to má Ahri trošku těžší a když už nemáš, když nemáš ten flash, tak trefit jen tak Charm na Lucian s Ečkem bez flashe, to je hodně těžký. Takže Larsen se pořád drží tu prioritu, nicméně tohle je dobrý start pro G2. Na to plane, na to máme vyrovnaný, ale řekl bych, že ta akce začne, až právě Broken Blade nabere nějaký damage itemy, ideálně aspoň ten Nunukiver nebo první mythic item, a pak by to ten Rumble nemusel mít lehký. A jinak ještě poznámka, navíc ani jeden topař nehraje teleport, u Tryndamera očekávaný, u Rumble ne tak častý, ale vidět, že do vám ne, potřebujete Ignite na tu jedna veničku, aby třeba sebral kill, anebo aby se aspoň tradenul, když už ho Broken Blade bude divovat. Je to tak, já jsem si ani nevšiml, že tam máme Ignite Rumble na top lane. A Kometa, je tou nejčastější volbou? Je to něco, co bys volil do Tryndiáka taky? Jo. Kometa, já hraju teda furt First Strike, já jsem na té runě trošku závislý. Prostě rád generuju goldy navíc, ale Kometa má největší... Máš problém. Nejvíc trošku. To udělá během lince. Mám velký problém jako s First Strike. S hazardem. Budu muset zajít za nějakým specialistou, co se týká mé závislosti na runě First Strike. Zkus finanční úřad, oni ti od těch problémů pomůžou. Nicméně Kometa je to nejsilnější, co můžeš brát na linku. First Strike není až tak silný na lince a naopak Kometa ta ti hodně pomůže s tím poukem. A zatím Odoamne to zvládá jako poměrně v pohodě, což bych i čekal, že jako v early game ten Tryndamere ještě nemá tolik damage, aby toho Rumble se běhnul. Ale je to samozřejmě riziko, který s postupem času se bude stále zvedat. A na té sidelince tam úplně Rumble nebude chtít trávit moc času a naopak to bude vyvolat Tryndamerovi. Jankos, ten už tady číhá. Rumble dost zranitelný na genky, ale odvám ne. To trošku vyčmuchal a dal rovnou ultimátku na vlnu, aby mohl najít solidní recall timing.
Očekával bych, že Broken Blade tady bude tu linku na sílu freezovat, protože je to pořád rinďák, to zas tak moc neštve, když dostane trochu damage. Ale je pravda, že ta vize toho, že si Odoamne teďka nakoupí, vrátí se zpátky a začne najednou, trading přes ty Steel Caps, není úplně nejlepší, takže on možná Broken Blade to bude chtít zapušovat. Zároveň viděl Jankose, jak invaduje enemy jungle, o důvod navíc začít pušovat, blíží se nám přece jenom 7. minuta a to je jenom kousíček od toho, než se nám objeví na mapě Herald, a tak vzniká ten první pohyb supportu po mapě. Teďka Broken Blade se potká s Odoamnem, Odoamne je ale malinko přehřátej. No, vypadá to, že G2 ve čtyřech hledali nějaký play, ale Rogue to četli velice dobře, jen tak tam jako byli připraveni pomoct, kdyby G2 třeba šli dopředu, ale vypadalo to, že Rogue nechtěli nutně nějakou potečku, neměli třeba úplně všechny ty informace, samozřejmě Equalizer nebyl připravený a to je automátka, kterou ty potřebuješ do toho skirmishe, takže i to byl asi jeden z důvodů, proč Rogue úplně nechtěli tady fightit, a zároveň i Flakert byl už na midline, takže tam byla možnost, že tam Miss Fortune přeběhne ke zbytku týmu a G2 budou v PDV 4, protože komp ten zůstal na botlane. A nepohybilo se ke zbytku svého týmu. Rogue ve třech hráčích na midlane, Caps bude muset ultit, měl by to podle mě přežít, je tam ještě Kalink, dost poškození, nicméně Caps se zachránila ultimátka, ale bude muset jít do báze. Dobrá reakce, Flash výměnou za Spirit Rush. Leonu to zas tak moc upřímně neštve, protože je to hrdina, který používá velmi aktivně Hex Flash a tím pádem si zaleze do keře a bude dělat to stejný, jak kdyby ten Flash měl. Ale pro ty reakční odchyty je samozřejmě ideální, když můžeš začít Flash Zenith Blade. Což teďka se Trimby mu už nabízet nebude. A Trimby ale aspoň spálil docela důležitý cooldown z té hry, která neustále hrozila dalším odchytem na Larsena. Larsen má spoustu poškození, ale moc toho nevydrží do Jarvana a hry, to poškození je fakt dost. First Strike a Jarvan zatím každou hru pro Jankose. Myslím si, že Jankos má podobný problém jako ty. Jste měli hodit řeč spolu, pozdílet zkušenosti. No, jako nebo se nám taky může připojit. Nějaký kruh lidí, který by třeba, jako víš, že byste se scházeli v nějaké tělocvičně. Kruh vždycky anonymních First Strikerů. Ano, přesně tak. Vždycky byste pozdíleli své zkušenosti, řekli, co se vám vlastně v životě jako stalo. Nechci si to přiznat, ale asi to potřebuju. No. Je to tak. Je to těžký. Je to tak. Já třeba mám ten stejný problém, takže já přijdu, když hraju Veigara. Mně se strašně líbí, jak si prostě hodíš kávu na stůl, přiběhneš tam, hodíš na někoho účko a čekáš, až to cinkne. To je úplně skvělý. Zatímco Broken Blade, čekáš, cinkne, kill na to plane, ale ten charge nebyl úplně nejlepší, odomne. Utíká pryč, ale tenhle pohyb po mapě byl fantastický. Tady zůstává Jankos, ten dokonce pouští do 1v2, víš, že Cap se má v zádech, kombo ale úplně optimálně retrefil a odomne grilluje dál. Ten damage tam ale zatím není, protože nákup na boty není úplně ta nejvíc damage deal cesta. A tím pádem Caps, trade jeden kill. Jo, rychlej pohyb od Capse znamená, že nakonec aspoň G2 zvládnou dorovnat na ty killy. Pak je tady dá rychle bullet time, protože ví, že jeho support nebyl úplně blízko a Rogue by mohli zkoušet nějaký dive, takže díky téhle ultimáce se Flakert vyhne té šanci být divenut. Cap se tedy vrátí na midlane, 2-0-0 start pro něj, ale nevidět, že Larsen úplně jakoby nezaostává, co se týká té lane phase, protože vede o dobrých 20 milionů, kill a něco málo navíc. A uvidíme ten play znovu, kdy Broken Blade si myslel, že tohle vyfajtí, ale skrz ty Steel Caps tam není úplně dost damage, Odoam nedobře použil Equalizer, kajtil dál, kupoval čas, než vyprchá ta Trendamer ultimátka a pak už dodělal tu práci Malarang. No ale v ten moment, když se podíváme na midlane, Larsen zůstal na midu, nefollowuje ten roam, zatímco G2 tam měli ready i svého supporta, i Targamas byl na pohybu. Kdyby byl třeba, stačilo ve výsledku Caps a G2 tradeli jeden za jedno, ale ten Rift Herald šel do rukou Jankose, takže to je ta důležitá věc, kterou si to můžeme odníst, protože stále playty jsou ready a ještě 4 minuty mají G2 na to, aby s tím Heraldem si urvali nějakou výhodu. Ajajaj, Armguard nákup pro Rambla. Hele, já mám obrovský problém, když hraju podobný matchupy, odhadnout, kde je kdo silnější, protože to prostě nemám nahraný a Armguard je třeba item, který jsem nekoupil nikdy. Já buď koupím jenom 100 poček nebo celou soryu. No ale je to nákup, který pomůže teďka Ramblovi jako být silnější v té 1v1, protože předtím přežíval docela dost, ale bylo to hodně z velké části způsobený a taky tím, že tam Odoam neměl jako spoluhráče a na to se mohl spolehnout. Těžko říct, jestli by tu finální 1v1 vyhrál. Vyhrává teďka Rumble proti Trindamerovi nebo ne? Já si myslím, že hlavní jako cíl toho buildu je, že neprohrává. Že ten Trindamer ti nikdy nemůže dát ten nul. Když máš ty Steel Caps, Seekers a Armguard, tak ten Trindamer, jak kdyby to chtěl zkusit, tak to prostě nenajde a já říkám, abych tyhle temy v životě nepostavil. Já nestavím nikdy za Niu a pene bodky každou hru, takže tohle
já bych to nestavil, ale je to ta správná cesta. Protože takhle Broken Blade, i kdyby jako Popple Ghost ultimátku šel pod věž, není to stejně jenom otázka času. On to Rambla nedorazí a souhlasím, je to otázka času, takže tohle jenom oddálí ten moment, kdy ten Trnamer eventuálně bude schopný toho Rambla zabíjet na té sidelance. Ale určitě teďka jako ten clip kill pressure je hodně nízký. A je to chytrý build od odvámného, samozřejmě zase do teamfightu, že jo, ty steel caps úplně ti nepodpoří tu ultimátku, ale to hlavně na to, aby Adam nepřežíval a byl v pohodě, teďka se potkal s Jankosem, tohle je Rumble bez flashe, ale má tady ten build. Well, já myslím, že tohle přečetli Rogue velmi hezky a dokonce tam byla položená Varda, aby zvládli zastunovat Jankose, na tom tiká Ignite a odvámne, navíc pokládá Equalizer. Nádherná práce od Rogue, velmi, velmi brilantně promyšleno a zahráno. Jo. Tohle bylo výborný, odvámné, je poměrně tanky, takže on si pohodně může takhle dovolit facechecknout toho Jarvana, což odvámné správně četl a ten by ve výborné pozici. Targamaster je na botline, takže aspoň trošku zóní, kompakom dokonce musí flashovat, ale dobrá reakce od Marksmana. Okamžitá reakce, nedala absolutně žádnou šanci Targamasovi najít ten play. Stále tam byly summoner spely pro G2, ale kompová reakce s tím flashem podvěž, když Targamas tankoval tu red hit jeden za druhým, tak nepřipadal úplně v úvahu. Fantastická práce. A je vidět, že kromě toho, že zřejmě budeme konečně svědky vyrovnané BO5, taky vlastně hráči hrajou na šponovaní na jako píku svých individuálních schopností, protože zatím je tam minimum mechanických chyb a ta hra a ty smrti, které zatím padly, ty situace, které nastaly, všechny byly, dejme tomu, v rámci nějaké jako vyšší úrovně gameplay, nebylo to takový to je tady někdo vlezl do keře a dostal přes držku, nebo je tady někdo failnul teleport, nechal se odchytit, pustil se do špatného fightu, šel špatný invade, protože to jsme třeba mohli vídat, já nechci ukazovat úplně prstem, ale včera hodně. Jo, dneska se to zatím neděje, dneska všechny ty smrti, všechny ty situace jsou hodně opodstatněný, ta hra je hodně pomalá, je hodně čtená ze stran obou dvou týmů a vypadá to, že bude i hodně makrostrategicky založená. Jo, vypadá to tak, na Goldy máme úplně srovnáno, Žítu se teďka nesu prvního Drakea a odvám ne, tam poslal rovnou celou zonu za toho Rambla, což, jak říkám, z toho samozřejmě draftu G2 odpovídali s tím Trnamerem do toho Rambla, ale ten Trn, nebo skrz tenhle build, pro který šel odvámne, tak jako Broken Bladeovi bude ještě chvilku trvat, než zvládne toho Rambla prolomit na sidelance. Takže ve výsledku, já jsem se trošku bál toho Rambla, ale díky tomu vlastně dobré adaptace a tomu chytrému buildu do toho Trnamera, tak ještě odvámne má dost času a úplně mu ten Trnamer nemůže ničím hrozit, protože zóna je výborná. Ještě Trnamer divenuje, popne ultimátku, jdeš do zóny a mu ta ultimátka zatím vyprchává a seš v pohodě. Hele, byla by velká blbost, jenom fantazíru, ale třeba zvážit klidně, já nevím, Crownu? Crown jako, asi. Jako platíš tam za manu, ale on ti to teoreticky nikdy nemá jak zrušit, takže v rámci teorie máš nějaký jako 2,5 až 3 vteřiny jako to by bylo, redukci to už by bylo poškození zajímavý z Crownu, tak. Další 2 až 3 vteřiny jako ze zóny. Ale, co tady uvidíme Olin? No ale nemyslím ten si, že Broken Blade to cítí. Nope. Nemyslím si, že to cítí. Odvám tohle Rambo pořád se 134 armorem, který hraje Ignite a Kometu. Já bych se do toho nepouštěl. Ne. Odvám ne v klídečku. Odvám ne to zvládá. A pak si myslím, že už půjde normálně. Jako, bylo by to ještě víc defenzivní s tou Crownou, a jak říkáš, nemůže jí proknout, takže v tomhle by to fungovalo. Ale to rovnou může být i celá top lane věž, kterou si tady sebere odvámne, ještě se odvámne musí stáhnout, protože věděl, že Jankos a Caps by mohli přerotovat a trestat toho Rambla, ale Malorang ten už pokrývá svého topaře. Ale jak málo kdy vidíme ten scénář, že ten Trnamer jako první ztrácí svou věž, to bývá většinou naopak, že Trnamer ti mlátí do věže, že jo? A bere ji hrozně brzo, ale to je Rumble s chytrým buildem. Tohle zatím funguje pro Team Rogue a Trnamer ještě nebyl aktivovaný, ale na to se musíme chvilku počkat. Jo, zatím zůstávají na top lane, vyčkávají, jestli náhodou Flaket a Targama se tady neobjeví, Flaket pokračuje dál, tady je připravený Jankos na řece, Trimby stále čeká, teď na něj vskáčou všichni, dokonce s flashem, odchytávají Marksmana, který má cleanse, ale odvámne, získává třetí kill, Rogue s přeparovou akcí, očekávali tento pohyb G2 Esports. Krásná práce, to se mě hrozně líbí, když enemy botlinka takhle swapne, tak zůstat v tom keři a zkusit, jestli náhodou se ten marksman vytáhne sám a ty na něho prostě jako vybavneš toho křáku, jasný, to zafungovalo a ani oba summonery Flakada nezachránili, zatímco na botlane tam aspoň Broken Blade zapušuje tu vlnu, takže samozřejmě ano, odvámne za tohle možná něco ztratí na botlane, ale je to kill a můžeš pokračovat i s callem na toho Rift Heralda.
se brát tuto po věž a Botten věž zatím ještě nikdo nebrání, takže aspoň Broken Blade pozbíral nějaký zdroje, zatímco se fajtilo na top lane a je důležitý, že on nemá teleport, takže on teďka třeba nemůže naportit na tu botlane věž a brání to. A jestli z toho Broken Blade vytříská ty dvojku, to nemusí být zas tak špatný. Jestli, to je otázka. A co to všechno bude stát? Ale přichází ten bullet time přímo do trojice hráčů. Byl tam nahozený katalysem, ale všichni z Rogue přežívají. Se s minimum životu, ale přežívají. Caps nakonec sbírá jeden kill a tohle a hry po revorku, která najednou má šanci na to sbírat ty resety. Druhý kill by pro Capse měl padnout, ten se bere další stack. Flacket zatím bojoval sám proti Larsenovi. Ten zvládl pomstit své spoluhráče, co málo tam ještě získat. Bylo to nebezpečný, ale Cap se nebojí do 1v3, nakonec flashuje, ale toho damage je hrozně moc. Overheated Oroamne, nemůže pokračovat dál. Celou tu dobu ale Broken Blade paradoxně s rozhodně nerozbitým mečem mlátí další a další věže. Tohle bylo riskantní. Bylo to riskantní od G2, protože jich to Painter byl na botu. G2 šli do 4v5 fightu, ale mohli jsme vidět výborně použitý bullet time a ten kataklizm od Jarvana. Což G2 z velké části nenutně vyhrál ten team fight, protože to bylo 2-2, ale G2 uhráli 4v5 fight, tradili stejný počet killů, Broken Blade ještě odejde i s red buffem. Takže najednou ten Tryndamere, který mu se úplně nedařil během ta lane phase, ztratil jako první věž a přišel nějaký plate, tak nabral hodně zdrojů. Na zpátek samozřejmě odávno je tom pořád fajn. A tady uvidíme znovu ten setup, kde samozřejmě Tryndamere je na botlane, takže G2 musí být trošku obezřetní. Targamas ten padne hodně brzo na startu toho fightu, ale ten bullet time, ten prostě čanknul od Amneo na 20%, Trimbeo na 10% a to samozřejmě byla krásná šance pro Capse prostě si vyzbírat ty hráče s malou životy. Ještě Larsen našel dobrou pozici, aby zebel Jankose a nakonec ještě kajtil směrem ven a tohle nakonec G2 uhráli velice sympaticky. A ta tier 2 je teďka posunula napřed, co se týká goldu, protože za tu tier 2 za to je hrozně moc peněz. A už máme Tryndamera z Gale Force. Trimby je hrozný tanečník, viděl jsi to? Hex flash přes zeď, neměl range na Zenith Blade a pak doč na charm, doč na kvéčko, nechtěl jediný spell a stále hrozil tím engagem. Je tam solar flare up a bylo by potřeba to nakombinovat ještě s něčím dalším, další Zenith Blade, ale vedle tentokrát to nevytančil. Caps má už Everfrost, no a my víme, že G2 eSports získávají draka. Není vůbec nic, co by s tím Rogue mohli dělat. Můžou zkusit otevřít nějaký fight třeba na midlane přes ten equalizer, ale vlastně není moc o co fightit. Je tam ten Herald, mohli by Rogue zkusit napozicovat se tam. Nicméně teď to malinko přehnal komp, ten musí do flashe, nehraje cleanse a jeho summoner heal má stále cooldown. Cap získává jenom na základě svýho spirit rush, je docela důležitý cooldown, ale tady se od G2 očekával malinko jiný gameplay, ne to, že Flacket teďka bude farmit botlane. Protože najednou G2, kteří sebrali draka a vypadali silnější, tak nemůžou jít kontestit Heralda. A to tam ultimátky byly ready, je tam bullet time, je tam quickness, je Jarvan ulti. Takže G2 to mohli zkoušet, my jsme viděli, že oni uhráli 4-5 situace před chvilkou. Takže G2 ku podivu se k tomuhle postavili trochu opatrně, spálil flash kompovi, který byl trochu na vycházce na midlane, zatímco jeho tým šel bezpečnou cestou, tak komp to vzal midem a to i hned Caps potrestal, takže dobrý ještě 4 minutky, co komp na AFLiu nebude mít svůj flash, což je samozřejmě důležitý cooldown, to je něco, co může Rakan, Jarvan i ta hry velice jednoduše trestat, jako nemít flash proti kompozice G2, to si hodně koleduješ, takže komp teďka musí hrát o to opatrně. Flacket ten nakonec nešel pro tu Liandry a hraje ten standardní build, Eclipse, Dumuramany, obrovský množství poškození, hlavně jakmile bude ta mana mion dostakovaná a proměněna. V Muramanu, Muramne, nešel tou crazy cestou korunky, ale je to tady Rocket Belt, takže samozřejmě Magic Pene nám byl potřebuje. Tenhle damage, když už má tu Zenyu, tak Odoamne pořád teďka bude mít ten svůj midgame power spike. A bude dost hrozit, ale zase jsme říkali, že pro toho Namata není optimální. Tohle je odchyt na a Trimbeo. Dvouitemová hry, která najde jeden dobrý charm na Trimbeo. Ať už je to Leona, nebo ne Leona, tak je prostě mrtvej. Nehraje Aftershock, takže ani nemá jak si prodloužit tu svoji životnost, dejme tomu. Komp jen tak přežívá tenhle charm a tady už je Larsen, který přišel přes Kalen. Vyhrán zbytek týmu G2. Já bych jenom rád podotknul, že teď už nemluvíme o tom, že tým, který vyhraje, nebo sebere pick nebo dva, sebere Heralda nebo jednoho draka. Teď už je tam Baronášor, přichází taková ta pomyslná čára, která se udělala za tu velkou early game. My vstupujeme do mid game. Do toho oficiálního pozdějšího midgameu ne, už jenom spušnutýma věžema.
ten jeden teamfight teď může rozhodnout o tom, kdo reálně vyhraje hru. Je to tak. Ne proto, že se finishne zápas, ne proto, že padne Nexus, ale protože těch zdrojů, který najednou teď můžeš získat, když se ti podaří najít jeden dobrý pick, je tak strašně moc, že většinou přichází taková ta okurková sezóna na kille. Jo, teď budeme vardit, budeme odchytávat a uvidíme, kdo jako první, no, jak to říct, to potrolí. No, často tak bývá. Tak to bývá, no. Hlavně v solo queue teda. V kompetitivu tak občas jeden tým udělá chybu, občas ten druhý se najde dobrý play, takže to už záleží. Nicméně, co je třeba zmínit, tak G2 mají dva Drakey a jsou na cestě k Mountain Soul, což není vůbec špatný proti tomu, proti té kompetici, co má tým Rogue. Jako se musí dát trošku pozor, protože trošku se dere do jungle týmu Rogue, chtěl tam získat nějakou vizi, ale Trimby s Malarangem ho rychle vyhnali. A co teďka bude ten plán pro G2? Protože G2 samozřejmě by rádi třeba k té Mountain Soule došli, ale nemusí nutně teďka fightit u Drake. A klidně se nabízí pro G2 je možnost třeba tradit toho draka za nějaký jiný objektiv, protože Tryndamere ten bude hodně držený na tom split pushi, aspoň to očekávám, že bude ten primární plán od G2. A když ty fighty jsou hratelný skrz ten bullet time, tak pořád samozřejmě síla Rumble v téhle fáze u těch Drakeů je obrovská. A dost možná to G2 budou radši respektovat, zatím vidíme, že opravdu Broken Blade se nehýbe z té top lane. Dál se tam snaží dostat tu vlnu k nepřátelské tier 2 a že G2 budou hodně chtít hrát na tu sidelinku a tak to využívat, ten number pick. Kompletní zpomalení až zamražení té hry, jak jsme predikovali. Teďka vlastně není moc co... co tady jako vytvářet, není o co bojovat, kromě toho Barona. Většinou se čeká na ty power spiky, tohle je ten moment, kdy čekáme zesílení těch daných hráčů. A jediný champ, který by tady chtěl neustále bojovat každou vteřinu hry, no vlastně oba dva, tak jsou midlaneři. Larsen, i když nemá 4-0, tak má dva itemy na Lushna, to je moment, kdy ten Lushin je bestie. Toho poškození je strašně moc, má i vlastně docela dost range v uvozovkách přes tu ultimátku, která sama o sobě s Gale Force může stačit na to, aby si někoho zabil. Takže přichází jako ten moment, kdy se snažíme najít Solar Flare pro Rogue a následný Kalen na vypoukování nebo zabití ideálně soupeře. No a na druhé straně, druhý midlaner, no tak to je, že jo. To je Caps, to je 4-0 a hry, která má stopoče, která má 7 staků na Dark Seal, která má Klobouk jako druhý item. Klobouk jako druhý item se nám trochu navrátil jako meta po všech těch změnách na itemy, teď ale sledujte Broken Blade a ten musí zapínat účko, ale stále bojuje dál, odoamne jde do flashy, ale to armoru je hrozně moc a najednou G2 pochopili, že tohle není moc dobrý. Jankos má ještě stopoče, nakonec ta bounty padá, Trimby ale nemá moc životu a nemůže pokračovat dál, kompy chasované je, tam ještě Larsen, ale Caps získává další kill, Unstoppable je midlaner týmu G2 eSports a potvrzuje to nejenom tím skóre, ale i tím naprosto čistým gameplayem. Je to tak. Klaps je zpátky. Mohli jsme to vidět včera a vidíme to i dnes. Veliká paráda od medaře G2 a i když start tohle fightu nevypadal úplně optimálně, odchyt na Rumble super, ale samozřejmě zbytek týmu Rogue byl poblíž a zabít Odamneho trvalo poměrně dlouho. Má Zoniu, má Steel Caps, je to opravdu takový na půl tank Rumble momentálně. Ale nakonec je dobrý bullet time. Vlastně jakmile dorazil zbytek G2, protože tady to bylo hlavně o Tryndamerovi a Ohary. O Ahry, takže chybí ti tam Miss Fortune, takže odám nedal ještě hodně poškození na zpátek. A teďka už to mi bylo moc dobře, no a teďka přijde MF, ten bullet time spíš takový zounící, toho damage tam nakonec nebylo až tak moc. I komp byl vyzouněn nepříjemně z toho teamfightu, kde nemohl dát zase tak moc poškození a Trim by tady skočil už trošku navíc. Ne, asi dobrá dohoda se zbytkem týmu, že tam Trim by vletěl za Leonu, ale nebyl tam úplně někdo další, kdo by mohl následovat. Ten je o engage, takže G2 vyhrávají fight a berou i Mountain Soul Point, Caps, nebo Claps teda, teď už tam poslal i Magi, Flaket má 3, je to moje power spike, tohle je brutální. Jako G2, ty dvě krýčka jsou teďka tak moc silný a nedej bože, jestli G2 vyhrál další fight, protože to tam Caps ještě nazbírá pár kapitolek do té knížečky a to bude velký randál. Randál je asi správný označení, toho poškození je hrozně moc. Ten Magi. Já se tady furt musím usmívat. Mě to úplně těší na srdíčku, jak Caps hraje. Dneska to zase není Caps, dneska je to Gaps. Mid Gaps to je. Hodně mid Gaps. Larsen má samozřejmě dobrou hru, ale prostě 5-0 hry. Fairly chceš. A Jankos mě malinko překvapil, teda musím říct. Protože jediný, kdo má poškození do ability poweru, tak je Rumble. Přesto Jankosův build je do Force of Nature. A
Je to teďka velmi populární stav, je to Forsko i kvůli tomu movement speedu a tomu všemu, co to dává, ale stejně je tam pořád double AD, jako double marksman kompozice, doplněná Ozina. Toho AD damage je tam výrazně víc, ale je pravda, že má botky, který teda zvolil na Player Steel Caps, naprosto pochopitelně, takže s tím armorem on nebude úplně na štíru, jenom pro zajímavost, jakou zvolil cestu. Mně by se líbila jako další Bramble Vest, a to zejména, protože je tam Gordringer na Zina, protože je tam Lifesteal už pro Aphelia, který navíc hraje i v Domination Strom a předpokládám, že na tomhle patchi ještě máme Revenous Hunter. To znamená, je tam spoustu Domination Secondary, pardon. To znamená, a možná tam... Ingenious na Gale Force, jo? Pak prosím? Minutku na Gale Force, jestli hraješ Ingenious. Jo, tak v tom případě má Legend Tenacity stejně, pravděpodobně. Jo. Teda Tenacity, Bloodline, sorry. Je to tak. Tudíž bude tam nějaký Lifesteal Strun, do toho hraje Bloodthister, ještě má Fleet Footwork, předpokládám, že i Lucian něco málo bude mít v runách, takže mně by se líbilo, kdyby tam ta Bramble Vest prostě na Jarvana přišla a tím vlastně doladí trochu to armoru k těm botkám. A nebo i třeba Frozen Heart, jo? Máš tam třeba autotku z šampiony, i tomu Ramblovi to bude trochu vadit, že jo? Když se urýtne a bude chtít nějakou auto taková, tak Frozen Heart by měl velkou value tuhle hru. Kombinace třeba s trochu Magic Restu, Caps tady něco zkouší na midu, párkrát se tam proletěl, tohle Equalizer na zpátek. Ojoj, on musí procházet přes ten Equalizer, protože Rogue moc dobře viděli, že tam byl skřípnutý, dobrá reakce od Odoamného. A možná ještě je lepší od Kompa, který to zvládl celý sidestepnout, málem to by face checkoval. Měl ten obrovský štít z Blatistru ale, a z Overhealu, ale v tomhle případě by to nemuselo úplně stačit. A teď první mechanická chybička asi od Kepse. Tady nepřišel ten Everfrost, aby si ten target zpomalil. Zkusil rovnou charm, věřil, že má ten moment překvapení a ten netrefil. Yep. A nicméně to je úplná maličkost. Cooldowny v tenhle ten moment na Spirit Rush jsou úplně minimální. Caps už má půlku zpátky. Většinou můžeme vidět, že ten tradiční build na Ahry je cooldownová bota do Everfrostu a vlastně se snažíš co nejčastěji flashovat charmem, odchytávat ty targety, přes ten crowd control to chystat jako pro druhý. Klaps to hraje jinak. Klaps hraje druhý ten klobouk, penetrační boty s Magiem a on je ten, který všechny vymaže. Jo, ten damage tam je, není to až tak moc utility. Je to taková zlatá střední cesta utility z Everfrostu, není to nutně třeba ten Ludens, pokud bys je úplně full do té Magic Pene a pak je to se doplněno nějaký damage. Navíc mně se to líbí, jak Caps buildí tu Ahry, ten Magi samozřejmě, to je na tom to nejkrásnější, ale Caps přišel o svůj flash, což samozřejmě mu bude trochu vadit, ale zase je to Ahry, ta už má 3 dash na ultimátku, takže zase z toho se nezbortí úplně svět pro midaře, tým učítují sport 43 vteřin do dalšího Drakea, to je velice důležitý, i proto jsem Caps sportí, ne aby začal netka fightit, ale aby byl co nejrychleji na mapě, potom co si nakoupil a vytvořil prioritu, zahnal Rogue z jejich jungle a položil nějakou tu vardu, samozřejmě takhle něco málo svípnul, no a najednou Rogue nemají úplně nejvíc vize. Kolem toho draka nebo spíš vůbec žádnou, tam v tom jednom koridoru je tam jedna kontrolka a to je tak všechno. Rogue budou muset teďka tu kontrolu a tu vizi tvrdě bojovat. Zatímco G2 ti můžou třeba čekat v nějakém kráku a zkoušet odchyt. A pro tu Ahry je to úplně strašně zdarma. Ta ví, že kdyby náhodou do toho keře šlo víc lidí, tak může zkusit jednoho vymazat a pak odskákat pryč. Což je ta obrovská výhoda, kterou ti spoustu jiných majů. Kep jsem byl spatřený na tom Blue Trinketu. On je v tom keři ale neviděl. Oni o Kepsovi stále neví, on má fakt dobrý flank. Čeká možná ten charm na toho kompa. Otázka je, jestli ho zvládne najít. On o něm ví, Broken Blade vidí. Caps tam stojí na kontrol vardě. Žádná z těch vard, žádná ta vize ho nespatřila. Stále ho tým Rogue hledá. Teďka ten shot calling musí vypadat dost jednoznačně. Kde je Caps? Kde je Caps? Pozor na něj! Charm teda přichází na Leonu jako na první. Ta by dokonce měla velmi rychle umřít, ale stále naživu tady přichází Jarvan. Knockup Larsen používá Gale Force. Snaží se stáhnout zpátky, odskakuje přes zeď. Stále naživu a Caps si pro něj rozkáče. Zbytek Rogue ale stále bojuje. Je to právě Malrang a je to orámné. Nádherný knockup na oba dva hráče. Kombinace, kterou vytvořila tahle dvojice, byla smrtonosná. A Jankos a Caps jsou právě ti tahouni, kteří teď můžou slavit, neb oni sami zvládli celý team fight dotáhnout do úspěšného konce a zajistit si Mountain Soul. Přesně tak, Mountain Soul a pro G2 Esports Caps a Jankos jediní dva přeživší, ale Caps ten předvedl velikou parádu. V tomhle team fightu nazbíral ty stakáčky, už jich je tam 25. No a tady jak Caps ještě jak dlouho nebyl spatřený, skrz ten Blue Trinket, velice dobrý pozicionej v tom keři. Od Caps možná kdyby ten Draken byl použený jinak, tak by ho spatřil. Nicméně tady Tryndamere a Ahry ve flanku dostali se nejprve teda na Leonu, což není úplně ten klíčový cíl, ale pak dočasovali Illusiona, zatímco Equalizer byl slušný, podařil se zabít aspoň Flakeda a Targamase, ale tohle byly zkrátka soulinky týmu G2 Esports, kteří odešli s tím fightem a
v tomhle fightu šel vidět jeden ten docela problém, co my jsme identifikovali v tom draftu. Tam není moc způsobů, jak zastavit Ahry a Trinamera. Zvlášť, když se dostanou do té flank pozice, jako v tomhle teamfightu, a najednou je tam prostě dešující liška, naštvaný Trinamer, co tam mlátí do všeho, co je před ním, a ty úplně nemáš jak je zastavit, kor když ještě jako první umře ta Leona, protože pak je to prostě Lucian a Felios. Rumble Zinzao, ti se neubrání proti té dvojice. Je to tak, a navíc s těma resetama, nám vlastně Spirit Rush, který teďka aktuálně hry má, s těma životama, který dostává zpátky, tak když už to vypadá, že toho teroru je konečně konec, tak a hry dostane další stakáček a pokračujeme dál. Malorang teďka se snaží odchytit Targem a se málem by to i vyšlo, kdyby tam nebyl ten bullet time od Flaggera. A pokračujeme dál, Broken Blade a Caps chaseou Larsna, ten má stále Kali, najednou Orvam ne ve slowu a stáhne se zpátky. Jak se mlátí jako Strimby, už asi minutu. Má tam kompa, G2 Esports to stahujou směrem k Baronovi, protože teď padá ten kill. Ten kill, který zajistil Janko, Strimby znovu umírá. Jo, Strimby, tam se hodně, to byla jedna vednička mezi Jarvanem a Leonou, která trvala asi necelou minutu. A Trimby tam byl mimo pozici, takže byl takhle oddělený. G2 si došli pro ten kill a získají Eberron Ashora. Zatímco Rogue, ti už ví, že toho Barona pustí, tady to nemá. Nějak cenu fajti tam jsme se nedostali a aspoň získají výměnou za toho Barona tu tier 2 na botlane z Bauty, což je samozřejmě příjemný. A Sink. I když jsou Rogue pod tlakem, tak 4000 goldů ve 32. minutě, to je téměř nic. Takže jako na goldy ta výhoda není tak moc velká, ale samozřejmě hodně problémů bude v těch fajtech. Tak dělat i ta Mountain Soula. Proti Rumbleovi, ten staví plnou penetrace a i že o tomu Lušnovi a Feliovi to nebude dělat úplně dobrotu. Ty, ať už ti oba Mountaini, anebo je ta samotná Soula, vypadá to, že G2 mají tu kontrolu té hry a hlavně tenhle Baron Powerplay, který si získali, tak je může posunout ještě víc dopředu a dostat je blíže k bázi týmu Rogue, aspoň sebrat tu tier 2 na midu, na topu a třeba se nabídnout i nějaký inhibitor, pokud se ten play zadaří. No a otázkou je, jestli větší problém než teamfighty v tenhle ten moment s tím Baronem nebude ten split push. Já stále nevím, jestli už je Trindamer silnější s tím nákupem na třetí item nebo ne. Zatím to vypadá, že Broken Blade stále hraje s velkým respektem vůči Odoamnemu. Na druhou stranu není tam redukce na healing, není tam vyloženě žádná Bramble Vest. Broken Blade toho sustainu má docela dost i v tom základním kitu, jenom díky tomu Kvéčku a podobně. Takže urve podle mě. Upřímně mě opravdu zajímalo, jestli jo nebo ne. No. A tohle je hodně cooldownu použito na botlane. A Rockstar nic nezískali. Ještě jsem porti Caps a G2 to otáčí. A Broken Blade do fightu, on se toho nebojí. Okay, žádný spotpoš. Tankuje to úplně celý společně se svým týmem. Pokračuje pro první tři killy, který našli. Bullet time, který odřízl tým Rogue. Kolaps G2 Esports naprosto perfektně exekuován. A tohle by měla být hra. G2 Esports stále mají Baron Nashor powerplay a dělí je od vítězství jenom pár věží. Doslova pár věží a už žádní minioni. Jednoduchý finish je teďka čeká, Larsen se s kompem snaží něco udělat, ale všichni ví, že ty šance tam teďka nejsou. GG well played, ještě jdeme pro ty killy, to je jenom pro ty fantasy hráče, fantasy LEC hráče, ale G2 Esports zatím pokračují na vítězné vlně a pokud se nepletu, opravte mě, tohle je jejich 10. výhra ano, v řadě. Je to tak. G2 stále drží ten sen naživu, že by prošli takhle playoffs skrz ten loser bracket, opravdu 10. výhra po sobě a G2 zase krásný výkon. Šli pro ty šampiony, který jim fungovali včera, zase Ahry, Jarvan, první rotace, výborná match jungle dvojko. Jako G2 s tím hrají excelentně. Ten Trindamer counterpick do Rambla možná neslavil během ta lane phase až tolik úspěchu, jako já jsem čekal skrz ten defenzivní build, ale pak stejně. S Trindamerem není to jenom o split pushy, ale zvlášť, že žáješ proti týmu, který prostě nemá to CC, tak můžeš úplně v pohodě team fighti. To jsme viděli tuhle hru od Broken Blade a tu kompozici doplníš o dva silný team fightící picky, jako je Rakan a Miss Fortune. Šlapalo to perfektně, G2 si stále drží to momentum, zatímco Rogue ti se tak snažili jako něco ušolíchat, občas něco najít, ale byli to G2, kteří prostě dominovali, kteří panovali v té hře. A Rogue, tam je otázka, kde by měla přijít ta adaptace, protože Larsen umřel brzo na medu, takže už je něco ztrácel on, ale my jsme tak trošku jako říkali, že ten draft není tam úplně moc CC, ten setup není nejlepší a že se Rogue možná trošku víc spolíhají na Snowball, ale byli to G2, kteří si ty situace vybírali lépe a i kolikrát ta exekuce ve fightech a Klaps, že jo. Jako to, k tomu není potřeba žádný další komentář. Jako Larsen hrál v pohodě, Larsen to nepokazil. Ale pak je tady Klaps, který ti ukáže začetou lokaci o Ahry. Je to tak, G2 vypadají fantasticky. A vlastně teď začínáme opravdu věřit, že je možný dát 3-0 finále ve prospěch G2. Tohle byl výkon, který by nám to měl dokázat. Jestli s námi budou souhlasit i naši přátelé a analytici,
To se dozvíme za malý moment, takže nikam neodcházejte, naše analytické studio, a pak půjdeme na zápas číslo 2.